jo, tak vás vítám u našeho prvního videonávodu, jak zacházet s naším webem. V tomto díle si ukážeme vlastně, jak vytvořit tým, protože je to docela zásadní funkce, tak je potřeba si na to dát pozor. Tak teda začneme. Takže první, co uděláme, je vlastně, jsme přihlášení a vedle tady okna profilu si klikneme na vytvořit tým. Tím se vlastně dostaneme do editoru stránky toho týmu. No, tak čím začít? Tak první asi začneme tím, že si změníme název týmu. To stačí klepnutím na clan name. Tak změníme ho na tak. Dáme save a můžeme zavřít, jo, vidíme, že se to změnilo. Co dál? Pak jsou tady takové vizuální změny, klikneme sem, můžeme si změnit pozadí, třeba, já nevím, tady máme něco, že vložit do příspěvku, máme změnit pozadí, to samé se dá udělat tady i tady. A teď přijdeme k samostatné tvorbě té stránky. Tady jsou nějaký předuložený rozložení, ale ty bych nepoužíval, protože jejich funkce není úplně 100%, nějak to prostě nefunguje. Takže si ji vytvoříme úplně od začátku. Dáme přidat element a první, čím začneme, tak začneme asi třeba vytvoříme si textový blok a nazveme ho o nás. A je to tak, jakože tady vlastně bude nějaký text popisující třeba ten tým. Tak se uložit, zavřeme. Další věc, co si udělám, že si tady tuhle šířku rozdělím na vlastně delší a menší. To znamená, že kliknu tady na šipku row a tady na sloupce. No a vyberu si tady ten třetí, kdy mám vlevo delší, jo, 2/3 vlevo, 1/3 vpravo. Uložit a můžu zavřít. No, sem si přidáme jednu zajímavou funkci, poměrně důležitou, doporučuji si ji tam dát. A to bude, kde to máme, teď to máme, a teď jsem se ztratil, tady clan info, tak dáme a zvolíme, tak země klanu, takže je to v angličtině, snad časem se to přehodí do češtiny, uvidíme. Jazyk, tak dáme češtinu a tady si můžeme přidat různé odkazy, tak já dám třeba náš web a bude to tak, uložím, vlastně se můžete přidat jakýkoliv další odkaz, to už je jenom na vás. Tak a máme, tady vidíme vlastně počet členů, kdy to bylo založeno, to teď tam nic není, protože ještě založeno nemáme. A tak. No, další věc, přidáme si něco sem. Já bych tam přidal vlastně řekněme komentáře, takže dáme si komentáře a napíšeme, nazveme to komentáře, že jak jinak. Tak, uložit, vidíme tady tabulku, kde můžou lidé komentovat náš klan nebo přidávat nějaké zprávy. Opět bych si to rozdělil, takže zase šipka, rozdělíme si tu modrou část, tady sloupce a opět na 2/3 a 1/3. Tak, to máme hotovo. No a co přidáme sem? Tohle je vlastně nejdůležitější funkce u tvorby toho týmu, protože pokud sem nepřidáte takzvaný games block, který vidíme tady, tak nebudete moct vyzvat žádný jiný tým a ani vás nikdo nebude moci vyzvat. Tak, titulek asi necháme prázdný, nebo můžeme tam napsat naše hry a vybereme si, tak co hrajeme. Tak já dám třeba tady Counter-Strike a uložím změny. Tím pádem tady mám zadáno, jaké hry hrajeme, nebo
v jakých hrách nám můžete vyzvat a podobně. To je velmi důležitá funkce a na to se nesmí zapomenout. Vlastně tady to rozložení, to už je jenom na vás. Říkám, doporučuji tohle, protože je to takový informativní, vypadá to dobře. A tohle, jestli tam dáte komentáře, nebo tady dáte, já nevím co, fotky, to je už jenom na vás. Věřím tomu, že spousta z vás si je schopná dobře pohrát s tím editorem a udělat taky pěkné rozložení stránky. No, ale každopádně se nesmí zapomenout na tady tenhle Games block, protože bez toho by to prostě nefungovalo. Tak, tím řekněme, že už máme to, co chceme a dáme teda tady publikovat. Počkáme si, až se to teda dokončí. Jo, jen ještě tady tak pro zajímavost červený křížek smazatým. Tak, zavřeme si ten editor. No a jsme na stránce týmu. Co tady ještě můžeme najít? Vlastně tady kliknutím na to můžeme změnit kdykoliv. Tady vidíme členy, tady měníme u dalších členů, můžeme měnit to, jestli je admin, nebo jenom správce toho týmu, nebo jenom člen. Tady vidíme zápasy, momentálně tady žádné nejsou, no a v nastavení se opět dostaneme do toho editoru, kde případně můžeme skládat znovu té rozložení stránky. Takže to by bylo asi tak všechno. Takže já děkuji za pozornost a další díly budou postupně přidávány.